A opět se vám hlásí doktor Z s novým videem a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje The Final Station. Není to nová hra, je to už docela stará hra, asi 5 let myslím, že stará hra. Je to hra, kterou jsem si chtěl strašně dlouho zahrát. Už kdysi dávno, v dobách mé větší aktivity na YouTube. Dřívější aktivity na YouTube. Je to jedna z takových těch indie her, který prostě mě tak nějak jako lákají, baví. A hrál jsem, hraju a hrát budu. A nikdy jsem se k ní úplně nedostal. A teď nedávno jsem obdržel od jednoho z diváků právě, kromě jiných, i tuto hru, The Final Station, takže moc děkuju, Monty, děkuju. A my se na ní podíváme, zahrajeme si to. Je to taková, jestli jsem to pochopil dobře, tak máte vlak, jezdíte od stanice do stanice, snažíte se, aby, jestli máte, myslím, nějaký cestující spolu, aby přežili. Takový ten trošku management, survival a tak dále, uvidíme, je to trochu pixelový, je to taková typická indie hra, vypadá to dobře, tady se už ovládá, já jsem to nehrál vůbec, absolutně nemám shine, jdu do toho naslepo, našel jsem, jo, Ečkem ovládám, ono mi to ani neřekne ta hra, tyjo, co mám dělat, ono prostě úplně předpokládá, že jsem jasnovědec a vím, ale vím, máme co, 2 lékárničky plný zdraví, máme náboje 18, to je zásobníků a tohle je celý zásobník asi dvakrát, to je možná dobrokovnice, jedna dva nic nedělá a klíče nějaký. Ečkem odemknu, ok. Tady jsou nějaký takovýhle temný, hnusný, hnusáci. Hej, to vypadá jak já. 4 náboje do pistole, jak jsou to náboje, nejsou to... Jo, nejsou to zásobníky, jsou to náboje, výborně. A ještě jsem tam něco našel, cigarety. OK, dveře, tohle je zajímavé. Jsem zvědavý, jestli headshot něco taky dělá. Pravý tlačítko... Jo, a jsem zadýchaný nějaký, asi evidentně. OK. Mám nějakou staminu, můžeme pravým... Hele, dolů někam to vede. Wow. Dobrá, tady zatím koukám. Vydržte, hned jsem u vás. Tady ještě projdeme pa... what the fuck, to je vězení nějaký. Tam je brokovnice, to bych chtěl. Počkej, půjdeme dál. Tyjo, to je taková ta hra přesně, kdy nevím kam jít. Kdy nevím kam jít dřív. Otevřeme. Je dobrý, že to můžete jenom otevřít a nemusíte tam jít. Ovládání je fajn, ovládání je super. Půjdeme sem. Tady možná lidi se snaží dostat odsaď pryč, jestli nějaká zombie apokalypsa nebo něco v tom smyslu. Animace jsou fajn docela. Taky hezký, plynulý. Au. Chce to šetřit municí. A tady už je venek. Výborně, tady nahoře to taky vedlo ven. Ok, takže více cest vedou k jednomu cíli. Okay. 106. rok od poslední, cože? Ej, tak to se mělo stát asi evidentně. Wow, what the hell? To bylo zajímavé. Vzal jsem si mídlo a mince. Nějaké. Hezký barák. Za ten styl je pěkný. Jídlo z ledničky. Ještě šlo někam jít? Tady, doleva. Nejde, ok, dobrá. Tak jo, tak jdeme ven, jdeme se projít. Počkej, cože to je? Všichni občané starší 16 let musí zúčastnit výročního second visitation drill, jakoby cvičení. Druhého výročního cvičení návštěvního nebo co, to je asi nějaká ta událost, jako ta v úzovkách zombie apokalypsa se jmenuje jako visitation.
umístního centra. Další cvičení je naplánováno pro na pátek. A administrativa Armanda Bílého. Armand White. OK. Hello, nazdar. Dneska jsi tu brzy. Martin tu není dnes, někam zmizel. Vše, co vím, je, že měl přijít a pracovat svoji směnu. Všechno? OK. Můžeme něco vzít? Nemůžeme? Poklop dolů? No, tam nějaký ožralo. Pane ožralo. No, whisky jsem vzal. Ty věci jsou zvýrazněny, nějakou interakci mít. Teď by mě sakra zajímalo, co by se stalo, kdybych nešel dolů do toho sklepa temného, který se záhadně, že ho samozřejmě neodhalil, to mě mohlo trknout. A pokračoval bych doprava. Sakra. Vždycky záhada. Hledá se pro Guardian konstrukce, inženýry, mechaniky a stavaře, jako se hledají. Minimální zkušenost vyžadována je 10 let. Ubytování v nízkém sektoru Metropol. Jídla, dvojité penze jsou poskytovány. A není jakoby pro rodiny osadníků nebo co. Wow, OK, to je zajímavý nějaký svět. Toto je zajímavý svět. Hele, to vypadá jak nějaká trať, či co. Tady nemůžeme mít. Čau, kámo. Oh, hello. Nazdar. Prázdniny už skončily, co? No, dovolená. Jezdík. Toaletní papír, $2. Sprchy. Šrouby a hadry nějaký. Konstrukční materiál. Tak se oblečeme. Zřejmě jsem zamkla dveře omylem. Nedívám se. Vůbec nešmíruju. Okay. What the fuck? Jsi si jistý, že tohle je dobrý nápad? Není ten nejlepší strojvůdce. Co když se něco pokazí? Uklidni se, budu na něj dohlížet. Jamesy, tohle je velmi důležitý vlak, já vím. OK. Hello. Zatímco jsi byl pryč, nainstalovali nové blokery? Boss nám nechal kód v kanceláři. Naťukej ho do panelu u vlaku. A všechno ti vysvětlím, jak pojedeme. A nahoru asi, že jo. 3, 6, 7, 5. Dobrá, pamatujte. No, pičky, vlastně já nejsem na streamu, sakra. Tvrčit si, to musím pamatovat sám. 3, 6, 7, 5. Fuck, někam napsat. Práce, ok, to si budu pamatovat. 3, 6, 7, 5. Shit. Všichni, co tam psali. Paul Anderson, ředitel Bertford stanice. OK, 3, 6, 7, 5. Oblečení. Cože to bylo? 3, 7, 6, 5? Hezký vlak. Tady to mám naťukat. 3... 5. Tak. Výborně. Naťukáno. Odblokováno asi. Teda, co jsou ty blokery nejspíš, nebo co to je? Ano, to nás odblokuje. A můžeme... Tak nás to takhle odblokuje. OK, nevadí. A frčíme dál. Paráda, co to je? Medkit. To si můžeme vzít, nebo tam dát. Můžeme si vzít, nebo to tam dát. OK. Jídlo můžeme si vzít, dát, ok, co je tohle z toho? Baterky. Používáme 92, co to je, voltů? 100 voltů? Jo, a tady na co to používáme, ok.
protože máme baterku jenom 100 V a používáme to téměř na všechno. Nemůžeme připojit nový ty. Tady máme ventilační nějaký systém, či co, to můžeme jako s tím něco dělat? OK, on nám to asi vysvětlí všechno. Musíš to nastavit manuálně. Irving Jones, asistent inženýra, odměna $250. Jestli se přehřeje, shock absorption. To mám udělat? It takes a full day to get there. Počkej, cože? Hej, dřív, sounds great to me. Dřív to stačilo, dřív se to musel odklikávat ty. Oh yeah, the blockers. Ano, ano, ty blokery. You remember the accident, nehoda. To strašně jasně. Konzil to nemohl nechat jen tak být. Nyní, abychom opustili stanici, potřebujeme získat přístupový kód od staničního manažera. To zní rozumně. Ale co když je manažer nemocný, anebo se stane něco jiného? Ha! Dorazili jsme! Co mám dělat? OK. Shit, já nevím, jak mám ovládat vlak, sakra! Takže, jezdíme ze stanice do stanice. Musíme získat kódy od manažera. A předpokládám, že ty manažery většinou, manažeři budou většinou mrtví a, ne, a ty stanice budou plný nějakých zombíků, nebo co to je. Tady musíme zadat kód. Oh, OK, počkej, tabulátor, switch weapons. Kvéčko je medkit. Ečko je akce, jasně. Rko je reload, to jsem pochopil. Fko je taky akce, dobrá. Movement je VASD, jasný. Střelba a melee. Já, tak jsem přišel na všechno téměř sám. Až na přebití nebo změnu zbraní, ale tu nemám. Co to je? Jste pozdě? Jste tu pozdě? Dnes tu není žádný express vlak. Budeme muset vzít tenhle ten starý šrot. Okay. To jsou cestující. Dobrá. Dobrý den. Hello. Jaká byla vaše dovolená? Tvoje dovolená? Chápu, jasně. Nemám ten kód blokeru. Ševoma. A je na obědě. Můžeš tady počkat, anebo se za ním pohlednout ve městě. Jsem si jistý, že je blízko. Jsi jistá. Okay. S těmi novými blokery je dvakrát tolik práce. A ty idioti ve vládě. OK. Shit, zavřeno. Nevezmem si toaletní papír. Půjdem do města, no. Co se dá dělat? To je obchod. Nazdár, jak se vede? Tady si vezmu nějaký věci, nevezmu si tady nic. Počkej, nejste nikdo náhodou manažer nějaký? Nejste. OK. Dobrá, skladanou vůbec se neděste, já si tady projdu. Nahoru můžu jít. Hello. Co tady? Pane manažer, teď ne. OK, tak jindy. Co to je? Co je tohle? Dnes tu nejsem. Nová pokladní je hrozná. Nový pokladní je hrozný. Zbav se ho a najdi novýho nebo novou. Aha, brýle jsme našli. Výborně, to se nám bude hodit. Jsem zvědavý, jestli... Jako tam píše brýle $6, jestli já získám těch jako $6, anebo získám ty brýle, které můžu potenciálně někde prodat za $6. To mě zajímalo. Vyskytují se komunikační problémy na západním pobřeží, oblast vedle hranic prvního kontaktu neodpovídají, čekáme na detaily. Wow, první kontakt. Mně přijde, že jsme jako ve světě, který už jako žije nějakou dobu s tou katastrofou, nebo že už to byla tahle katastrofa a my už jakoby, jo, že to, tam to další cvičení, že jo, druhá vlna, nebo co že to tam psali. Vstávej v 6.40, vypij čtvrtku mlíka, uběhni 5 mil, opakuj každý den. Tak jo, počkej, co, že tam bylo něco, tam bylo? Nebylo. Čau, ano. Proč mě rušíte, pane? Jen tak pro srandu, protože nemám nic lepšího na práci. Tady nemůžu jít? OK. Hej, já můžu prozkoumat úplně jako všechno, co dělat srandu. No, téměř všechno.
To já nevím, jako chci to číst, ale přijde mi taky zdržování od akce, ale zajímavé. Nemohl jsem nějak jakoby dostat se k Adamovi. Prostě promluvit si s ním, nebo jo, jak se k němu jako přiblížit. Kramovi, jako jeho otec. Co teď budeme dělat? Potřebujeme najít nějakou odbočku. Vím, že to je velký kus, nebo velký množství. Ale jestliže to nemůžeme převést z Ristolu, jestliže to budeme moc převést z Ristolu, budeme za vodou. OK, wow. Taký random, já nevím, že tady nejsou ty, ten žebřík. Taký random příběhy, hele, to by vypadá jako manažer. Taký random příběhy prostě z toho světa, no. To vypadá docela zajímavě. Om nom nom. Je mi líto. Úplně jsem na vlak zapomněl. Můžeš si vzít ten klíč z toho kufříku? Code blank is in the locker, but don't steal anything. OK. V nějaký skřínce, ale neukradni nic, OK. Ano, máš pravdu, je mi líto. Key. Au, já nemám klíč. Jo, klíč, ne, já mám klíč k té skřínce nějaký. A zdar příteli, potřebuji tvou pomoc, mohl bys, nemáš minci, nemáš nějaký drobák na pivo. Jo, je to na tobě. V noci jsou ulice nebezpečné. Drž, buď jako, nevystrkuj hlavu, nebo by ti na ní něco mohlo v noci spadnout. Okay. Já nemám možnost jako si vybrat, jestli mu chci dát, nebo nechci dát tu minci. Oh, hello. OK. Podzemní garáž, nekecej. Co se tak neotravuješ, chcípáku? Auto. Dráty. Vyrval dráty z auta. Fisky. Doufám, že... Hele, ale tohle je docela chytrý způsob, aby mě ta hra nenutila. Já jsem říkal, ježiš, to já zase budu muset jít celou cestu zpátky. Teď už jsem to prošel, to je nuda. A ta hra mi tady umožní jít zpátky, zase, jako pěšky, ale komplet novou cestou. Přišel jsem sem z Morgensternu... Abych našel tyhle dva šroubky odšroubované. OK, časné, díky. On nebyl vidět ten poklop tady, takže tam jste to nemohli najít, tu cestu. Zajímavé. Tak jo. Svět zdá se být jako relativně... Wait. On mi to tady píše, 6259. Psal to i minule, jsem si nevšiml. 6, 2, 5, 9, OK. Tak jedem. Já si nevšiml, že by to psalo i minule. Zoom. Zoom. To by back Snowpiercer. Tudu, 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 tudu. Já uvnitř je to ještě horší. Je nějaký problém, pane? Problém? Ano. Ano, mám problém. A přidáváš mi ještě víc problémů. Obávám si, že nechápu, pane. Zatracený, načasovaný nebo naplánovaný vlak. Načasované vlaky se nezměnily, nebo čas těch příjezdů a odjezdů, časový řád se nezměnil, nebo jízdní řád se nezměnil po 20 let. Ano, já vím, ale já už jezdím 20 let. What the fuck? Ti idioti na stanici mi řekli, že se nedokáží jako dovolat strojvůdci. Wait, wow, co se děje? OK, musím klikat. OK, teď je to všechno cajk. Dobrá. Ten má hlad. Jak mu dám jako jídlo? Wow.
OK. A zdraví, on je, oh. Máme medkit. Počkej, tam je nějaký problém s tím. Rychle, tam je nějaký problém. Co to je? Co je nějaký problém? Peter Wright. Ahoj, vítej zpátky. Díky. Fuck. Žádné naplánované změny v cestě, avšak jsou zde komunikační problémy na jihu. Doufám, že to tým stíhne opravit. Já taky, Peter je offline. Počkej. Musíme vyrovnat napětí, nebo co to je, jo. Ok, ne, počkej, tohle. Tak, už jsme dorazili. Wow. Ježiš, to budu pobíhat po celém vlaku a všechno vypínat. A je. Prší. Změna počasí. Fajn. Let's go! Ha, dva hadry nějaký. Tady nikdo není pro jistotu. Musím jít. Michael má nějaké problémy s hlídkou. Amanda. Nazdar. Hello. Kód? A jo, kód. Tamhle byl někde manuál, jak ho vytisknout. Fuck. Budeš tady jen tak stát? Dej mi chvilku a projdi se kolem. Okej, okay. Za to ti tady seberu cigarety a uniformu. Drzoune. Hey, what the hell, co to je? Dobrý den. Projdi skenerem. Okej. Okay. Rychleji. V pořádku? Asi jo. Stanice. Poslouchej. Zrušili všechny lístky na jich. Ale potřebuji se dostat domů. Je to důležité. Zaplatím. To není problém. Díky. Je takový zvláštní, že nemůžete jakoby ho odmítnout už jakmile si mluvíte, že jo? Prostě, že automaticky to proběhne. Pořád žádný detaily. Nějaký zprávy z koncilu? Nebo od rady, řekněme asi. Myslím, že už evakuují. To je nesmysl. Okay, wow. Rozhodně na jihu nějaký problém. Jak se tam dostaneme? Co? Nyní potřebujeme... Ne, my potřebujeme jít na sever. Okay. Hele, jídlo. Já bych potřeboval asi nějaký jídlo, co? Počkej, cože? Money, 61. To je drahý, to já mám jenom 50, já mám 60 peněz. Jo, evidentně vás to automaticky, mám to ty věci, že nezbíráte věci, jako jo, tu uniformu, ale prostě je to automaticky převáděný na peníze. Čili, takže tady prodám, tady koupím. Bar má jako dva. Já mám jedno jídlo. Já koupím i prodám za 50? Zvláštní. OK, zatím asi nebudeme. Možná cestou zpátky, jestli půjdeme zpátky. Co je nahoře? Dobrý den. Cože? Jo, musím se opakovat. Ta pokladna s lístky je uzavřena, ano. Všechny destinace. OK. Vypadá to, že to jde všechno do kelu. Všechno to jde do háje. Všichni umírají. Dobré odpoledne. To je spíš nějaký chlápek, než stará paní. jste připraven na objednávku? Ne, to bohužel tady nemáme, omlouvám se. Je taky zajímavý, že nemáte vlastní dialog. Že dialogy mají jenom ostatní postavy, ale jakoby reagují na vás. Evidentně něco říkáte, ale jako hráč nevíte, co říkáte. Garson. Můžeš se zeptat v kuchyni, kde je moje maso? OK. To bylo na mě? Vypadám se jako čišník? Ve kuchyně? Vy jste si objednal ten zatracený
trojtě opečený, triple sear asi, nevím, steak. Už na něm dělám hodiny. Asi půjdem zpátky mu to říct, nebo? Ne, ok. Zádu něco? Ne, dobrá. No, ty bláho. Popelnici nemůžeme prohledat, ale můžeme jít dolů. Tam je Číča nějaká. Číčo, ahoj. Nemůžu ani bojovat ještě. Ok, to mi ještě ta hra neodemkla. A tudy se lede... Oh, bedna. A oh, nice. Oh, tady se dá proplazit. Hej, tady někdo zraněn. Pane zraněn. Hš, ticho. Nikomu to neříkej. Co se tady děje? Nevěř v armádě. Okej. Okay. Dobrý den, pane armádo. Rychleji, rychleji. What the fuck? Oh shit. Já ještě jsem neskončil, ale... možná teda, asi nevím. Já ještě půjdu zpátky na chvilku. Se to ještě neprošel tam úplně do konce, ne? Nebo prošel? Tady je starý pán a už je konec, ok. Starý pane. Ne, nikam nejdu. Nikdo mě doma neposlouchá. Ale přemýšlej o tomhle, mladý muži. Kdybychom měli ochránce, který nás má zachránit nebo ochránit v případě druhé návštěvy, tak proč rada staví ty obrovské podzemní kryty? Oh. Takže měl to být nějaký guardian, ochránce, který nás měl chránit před návštěvou. Návštěva je zřejmě ta nějaká invaze, ta apokalypse, či co zombie nebo co. A tady už jedna proběhla, proto je všude takové opatření nebo co, a teď bude asi druhá na řadu. Prohledávají, oh shit, prohledávají kufry a tady mrtvá paní. Stát! Co tady děláte? Jste pracovník trati. Vaše autorita, nebo vaš přístup je omezen pro pauze na trať. Jestli vás tady uvidím, jak se tady flákáte, přidáte se k ní. Ah, shit. Můžu jít dál? Díky. Ok, wow. Taky trošku Half-Life vibe. Move along. Dobrá, už jsi to vytiskl ty blbou neblbé já. Vytiskl jsem to, doufám, že to je v pořádku. Ok. Kde je Amanda? Nikomu, ok. 8675. Dobrá, to máme tady. Já nevím upřímně, kdy se ta hra načí restart level, what the fuck. Když se ukládám, takže já budu muset načasovat konce videa na ukládání hry. 8675. Asi s každým startem se to ukládá. S každým takhle teďka, že by se to uložilo možná. Co? Já to budu muset vyzkoušet. Každopádně pro teď je to všechno z tohoto videa, z videa, prvního videa Final Station. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tu hru a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.